Jak to mohlo takhle zamrznout, dochuť? By snad teklo ještě, nebo já nevím, to nemůžu nějak zhodnotit, dochuť. Večer nebo den, dámy a pánové, dnes se podíváme na Fedic s názvem Oddly Mesmerizing, což vůbec nevím, co znamená. Zvláštně hypnotizující, si myslím, něco takového. Zvláštně hypnotizující, jakože zhaluzovatelý. Chápeš? Žubu, Karle, já pustím video. Jo, jasný, ale říkám ti, že to je prostě, že to je vál. Jíšak. Přijímám příjemnou zábavu, dámy a pánové, příjemně se usaďte, dobrou chuť, ty vole, pěkně si zatopte, dejte si ponožečky, domácí pletený, ty jsou top pokčemp a jdeme na to. Water flower effect, ukaž. A co to je za efekt? Úplně bych to vysrkl, jak bublinku, úplně. Bublinka se nevysrkl, ukaž, co to jako udělá. To bych chtěl ale tak ve 4K a bylo by to mnohem víc mesmerizing, ale je to hustý, vypadá to jak pavouk, kámo. Čekuji, vypadá to jak pavouk. Natvrdo to vypadá jak pavouk. Fakt, že jo. To vypadalo jak pavouk, já v tom vidím pavouky, hoši. Kámo. Vidím, jak bych se vylomil, jak starý dub, ty vole, a praskl bych sebou, vylomil bych si, nohy by mě tam zůstaly a já bych ležel vylomený někde na boku. To jako, to úplně to vidím. Vidím v tom jenom to nebezpečí, ty vole. Jako chápu, že je to solidní workout, ale vidím v tom jenom to nebezpečí, úplně, vole. Dobrý, ale nic pro mě, děkuji. Cože? Hyperrealistic Wonder Woman. No, hoši... Mám tak trošičku obavy, u koho doma tohle skončí a sakra, to je hodně realistik. Tak bych, že pán bude muset mít doma hodně ubrousků, aby tu paní furt utíral z toho, jaký tam bude vedro. Electrifying Tykev. Cože, tak to je největší psycho. To je psycho, jak do toho napálil. Tak to mě úplně schýzuje, hochu. Myslím, že do tebe uhodí blesk nebo něco. Ty vole, vypadá to strašně hustě. Vypadá to strašně hustě, jak nějaký strom, ty vole. Nebo blesk samozřejmě, logicky blesk, ale vypadá to super, ale nechceš, jako nechceš. Splitting stones perfectly. A oni už jsou zandaný. Nebo on ještě rozvaluje ještě víc. Jo. Připomínalo mi to jako sušenku. Já vidím furt jenom žrádlo, furt jenom žrádlo. Vidím furt jenom žrádlo, furt jenom žrádlo, furt jenom žrádlo. Ty krávo, namaš mi topinku hnedka ráno, ano. No, dobrý, no. This ice cube in my coffee was pleasing to me. Nevím, co dělá, ale prostě se točí. Ta kostka se sama točí, vole. Je tam tornádo, roztékající se tornádo. Turning a log into wiener. Wiener je párek, ne? Ne, tak ne. Cože wiener je párek. Ale jak tohle je hustý. Takový listový těstíčko. Tohle už jsme viděli možná tak 5krát, ale nikdy mě to nepřestane fascinovat. Medík je zázračná jako medicína, kamaráde. Teď si dávám medík do čajíčku, ale nikdy bych si nedal med na chleba s máslem. Na tom bych se asi bych to vyzkoušel, ale nikdy mě nechutnal jako medík, prostě medík s máslem třeba. A s chlebem, nebo s ohlíkem. To mě nikdy jako nebralo, ale jako do čajíčku to mám rád. Chicago timelapse, tyhle ty okna ne, to je prostě vál. Ale jako moc lidí není doma, ty vole. Ještě mají HD kameru, takže vidí, jestli se sprchuješ a doufám, že jednou prostě budu moct s Janíčkou vidět prostě takovýhle města na život. To je fascinující, úplně něco, na co jsme zvyklí, to musí být fascinující, fakt. Lego Fluid Simulation. To mě nevzrušuje. To vypadá spíš jak nějakej úplně... timelapse, takový ten stop motion, nebo ne stop motion, něco takový to, že to tam přidávají prostě. What?
Perfekt, kámo, perfekt. To byla nějaká animace. Měli mu k tomu pustit nějaký drum and bass nebo něco, aby mu to pěkně svištělo pod nohou. Pak to něco udělá, no jasně. What is this sorcery? Ještě krájej, pak na prstích, kámo. To je jak nějaká kolonáda, kdybys. Já už to nechám, ty vole. A víš, jak má kolonádka takový ty pruhy, ty vole. Tohle je, myslím, známej nůž, ty vole. Tohle je známej nůž, jako takový jako buškrafťácký, akorát ho hodně navostřil. Ty. Řádně přivostříno, no. No, to je nějaký bushcraft týpek, to je známý nožík, hochu. Jo, to jsem už snad někde viděl, nebo já nevím, jak může kreslit. On jim tam pokládá jídlo. A maluje s nima, rozumíš tomu? Co to je za vál? Já neumím malovat ani pastelkou, hochu. A on maluje, on dělá obrazce díky holubům. Tak to mě poser. Co tady dělá, ty vole, ten, co to... Burec se tady úplně ztratil, ty vole, tady je ten, ne. Jak se to jmenuje, díku vzdání, sorry, že si tě pamatuju jenom takhle, to je pštros, ty vole. Co tam dělá, jako krocan, hochu, to je nějaký jejich velký bratr, ty vole. Nějaký šéfku, jejich generál, ty vole, dělej, co tady do prdele dělám, co to je za party, ty vole. Liquids Gaps Absorb. Uhu. To není asi v Česku, co? Řekl bych, že takhle se tam pokládají i dálnice, klidně, jako, by the way, jo? Wow. Wow, tohle je nádhera na našem světě, tohle je prostě úplně krása, tyhle, miluju to, úplně, úplně to je potrava pro moji duši. Fakt, to miluju, to je nádhera, ten timelapse je úplně skvělý, jak tam mlha, ty, boje, to miluju. Miluju. Strašně uklidňující úplně. Si tam vykydl prdílku, tyhle, celý ráno, celý večer. Borec tam má docela čilíček, jako no. Dělají velký industriální lana, čekuji, jak to plete, hochu. To asi nepřetrhneš, no. Když se na tím teď tak zamýšlím. To asi prostě nezandáš. What? To. Tak cože? A jak to zastaví, jako? Jak to zastaví? Už je v pasti, to nedomyslel, ty vole. Věděl, že to rozejde nějakým způsobem. Věděl, že to vlastně jako bude se hejbat a že bude moc chodit, ale nedomyslel, jak to má prostě zastavit, ty vole. Budec takový stroj, jak nějaký hordiácký mount, ty vole. To úplně vypráší. Takový velký odšpuntovávač na víno prostě. Kámo, to zvedneš aj s tím. Co to sbírá? Prostě vysosne nějaký vál, nějaký sušenky. Já už jsem jebnutej s tím. Ale co to je prostě, to vidím sušenky, no. Vidím něco v obalu, vidím sušenky, jo. Co to je, ty vole, to je nějaká... To mně přijde úplně jak nějaká věštecká budoucnostní koule, která ti teď řekne, kdo je na světě nejkrásnější. Ty ne, vole. Nevím, co to je, ale vypadá to docela jako, že se na tom zablbneš. Že, to fakt vypadá, kdyby se tam měl nějaký Aladin úplně zhmotnit. Ty
ti něco říct, ty vole. To vypadá jak pod vodou, natvrdo. Jsou to mraky. To je fascinující. Těm mrakům se nějak říká, a už byli i v Česku, je někdo fotil. To je úplně jak voda, hochu, jak vlny, prostě moře rozbouřený. Fascinating. Cože? Je, cože? To máš hodně silnou mrazničku, nebo nechápu, že to ani nesteklo, nebo něco, jakože, jak se tohle... To je snad nějaký fake, ne? Jak to mohlo takhle zamrznout, hochu? To by snad teklo ještě, nebo já nevím, to nemůžu nějak zhodnotit, hochu, tohle. A dal bych... Pořádně to uklid, kamaráde. Bo, to je satisfying, to je jak škrábat v okno u auta v brazu, což jako není úplně satisfying na ruce, ale je satisfying, jak to postupně odvaluješ prostě. Dělej až do konce, no ty vole, to jsem přesně potřál, chu, je pomalu ten konec, pěkně ho dotáhni úplně, ty seš penis, teď úplně, už to ne takhle rychle, je valič. Monstrózní magnet blízko televize. Myslím, že to tu televizu trošku vymatlá. Neříkám, že jsme to jako kidi neskoušeli na CRT monitory, ale s malým magnetkem, jo, ale teď už bych to nedělal asi radši. To je valba, co? Mě tam něco pustí do ochu. Z tohohle se vymotá řepa, ochu. Mně se z toho normálně zamotala hlava z těch haluzí tam. Nedívejte se do toho, lidi, z toho mě není vůbec dobře, ochu. Tohle, to mi neudělalo vůbec dobře, ty vole, ty... To mě úplně vyzhypnotizovalo mozek. Tak jo, dámy a pánové, děkuju za zdíhnutí tohohle videa. Nezapomeňte hodit like, zdíjte to mezi kamarády, sledovat mě na Instagramu, stavte se někdy na Twitch, na Fety Below a přeju vám všem hlavně zdravíčko, lásku a mír duši. Zatím juice.